proč je tady zas takovej kravál? Proč jsi se neozvala? Žeky jsme měli strach s maminkou. Tak jsi ven! Dobře, já přeruším natáčení. Pauza! Našla jsem pasy. Co budeme dělat? Josef! Čau, Bejle. Já si dám vodku. Facku bys nechtěla? Hele, město v SSR na 3. Kam to bude? Nech to. Kam? Tašku. Tak pánové, prosím vás, nechte ji. Přece nebudu kompromitovat dítě. Víte, že beznaděj vede k apatii? Dobrý večer. Tohle je co? To by, Mísa. Je taky zakázaný. Díky, Petře. Žádné násilí. Máme 12 hodin na to, abychom se zbalili a odjeli. Pojďte taky. Svobodu slavíme jenom výjimečně.